To mám jako přes pedál, jo, tu kadenci. A Jo, výkon, ale nemáš pět. No tohle tak hej. Ale běželo. já s tím měl problémy pořád jako s tím vypadáváním jako no, z těch pedálů. Ale ne pořád, vždycky to bylo takový... Nepřišli jsme na to, proč to je, jako, že by se to kalibrovalo, nebo nevím. Takže jsem přešel stejně na trenažer pak. Když jsem zjistil, že to měří úplně stejně, jak je to jedno. Je pravda, že v těch je pravda, že z těch pedálů jsem dostával víc vatů, jako by v té špičce, ale zase ty přechody byly horší. Ty vole, jsi závodí, ne? To je divné, že na preteku sa závodí, však? Asi dělám prdel. Já se potřebuji někoho chytit jenom. Teda to, že se ani nikoho nechytím. Jsem se ani nerozjel. Tady je hnedka sprint, jo? Hej. Komu co to je? Piča. Dobrý, mám poslední. Tak je do střečka, aspoň to nebudu vzcházet. To byla rychlá selekce. Jo. Jak to bude vlastně v závodě? Jsou některé okruhy bodovaný? A nebo je zase jenom cíl? Všechny. Určitě tam jsou nějaký sprinty a tady ty vrchařský nějaký. Minulé nebyly na minulém závodě. Já si myslím, že tady je všechno. Těch 10. A tady začíná stoupání, jo. Pět. Pičo, to je sprint. To je sprint do kopce tady. Ty kráso. Pěkný. Další kopec. Děkný. Pak to vás nedohodním asi už. A je to skupina C, či jo, bys pak jel? Jo, jasně, já mám svůj takový ten. Se kopiči.
Už taky jdu zkoumat. Hajku. Máš skupinku za sebou, no asi 3-4 lidi. 15 vteřin. Ale vy mě to necháte táhnout, jo. Kamarádi. Kamarádi. Fu, ale bude to ťažké. Aj, aj. Mám dosť, ja to nešprintujem. To je otázka, no, ty asi. Printovať a jak? Tak to je první kolo, docela rychlý. Zase som v skupine v takej, čo tam nemám čo robiť. Ale prosím ťa. A ja psuji Bčka, nebolej Bčko. No škoda, vojáči, káčko. No, je tu veľa dobrých pšetekárů. Vyser sa ráne, kdo neumí slovensky, má smůlu, ale ty vole. Ešte zúdám cíl a budeme tam. A co ti mladější to naučí, ty vole, jinak. Jinak budou marný celý život, ty vole. Tak čo, normálně jim nastupím a ujdem? Ano, správně. Dobré. Tak to má být. Pokud nebude v kopci game over. Jo, to můžem přijít, ale když to neskusíš, tak to nepoznáš. Rošťák! Ale bylo to krásné, já jsem koukal live pak večer na Richieho. A ten měl to samý, ty vole. Ten tam bíjel tu skupinu, ty 5 sekund před sebou a prostě jde chyt, ty vole. To je strašný. 5 sekund je hrozně moc. Já vím, ale v tom kopci to je kousíček, jako, viď? No. Já vím, že to je hodně. Tak už to vzdávám, ty. Já vím, že to je a hodně, a je po preteku. Ale v tom kopci to vidíš, že? A víš, že je vynoženeš, ty vole. A ty jsi to měl Milane ještě míň, jako víš, že jsi to měl asi sekundu nebo dvě, tyjo, prostě. Já jsem byl 10 metrů. No. Strašný kousek. Já si to musím hodit na metry. Plán nevyšel. Nastupili oni. Ale zkusil jsi to, to je důležitý. Právě, že ani jsem nestihl. Nemyslím si těma vydržet, jako prostě. Dobre, idem takticky ku vám. Ja už tu kusky 180. Asi nemôžem moc mluvit. No ale ne. Těžký okruh. A... Zkouším jiný kolo než trona. Už jste se uklidnili, ne? Tahle partička. Nepřijde. Ty se neuklidněj. No já jsem ráda, prosím, já jsem neměla říkat, že jo?
Yeah. Co, Milane, musí odpad? No boha. Odpad. Game over. Ako ja neviem, že či proste som slabý, alebo tie nohy dneska nefungujú, ale proste sa nedalo. Já ti to řeknu úplně přesně, prostě mají tu pětiminutovku lepší, hotovo. O to nešlo, já jsem se cítil dobře, ale nešlo mi tlačit vaty. Aha. Ale tady musím natrénovat ten sprint nějak. Kdy, vole, zabrat? Vidím, že tento pretek nebude o maximálnych šprintoch, ale iba o držanie si pozície v šprinte a na takých 80% maximálne, lebo to sa nebude dať vydržať. Ale bolo to všetko stejne. Áno, ale bude treba proste bodovať iba stále. Jedno koľko, ale... Zase v pohodě, jako. Když budeme počítat, jsou všichni maximálně se utrhne nějaká pětice, no. To je blbý, no. Ne, nebudu to tahat, ergo. Proč je, já tam nejsem. To se mnou jede. Rachovec. Iba 180, koši, ten si dával. No prčit. Vzala jsem si helmu. Necítím žádný rozdíl. Aha. A jsem první. Tak to je ten rozdíl. Ne, se ti zdá. Někdo na mě počítal, je to dobrý. Nepojedu sám. No každopádně FTS, nejrychlejší segmenty budou v prvom kole. Lebo šprint je hneď po štarte. A tam bude najväčší balík a tam budeme najčerstvejší. Čiže tam budú najrychlejšie segmenty. Mm-hmm. A pravdepodobne aj prvý kopeček. Pořádnej rozjezd. Takže sa najdou tací, kteří dají maximum v prvním kole a pak v klidu odpadnou. Bude treba ísť to prvé kolo, tie 3 minúty, ale... bomby. Ale víš, jak to je, počítá se i cíl, jako, hodně bodů. Ano, ale já myslím tak, že to prvé kolo budou no, FTS-ka. Jasně, a ty jsou viacej bodované. V podstatě. Tady SIčko. S tím, že potom každý další šprint netreba jít jako, viac jako 80% maximálního šprintu. Já nemůžu sprintovat na 80%. Budeš musieť, lebo no prostě tak, aby ti neutrhli. Nie, aby si to vydržal prežiť.
To je rovinka a konec a do cíle, jo. Pičo. No končí se na té zelené arche. Na konci 5. kola. Čiže začíná štart. Ideme ten prvý sprint. Zelený. A tam, keď prídeme, tak odtiaľ sa začína 5 kôl. To je jenom 15 km. Rik se jede v okruhu. V závodě. 5, ne? Cečko. Všichni 5. Ty vole, takže já to s váma lesko nevydržím. Pojď, zkus, nasa. Tak tu jede hroznou špinu. To je dobrý tak. Jinak chcem dát do záznamu, že Petr a Jakub som ich nehal ujsť iba preto, aby nemali zlý pocit, že im nedám šancu. Hej, nebolo to o výkone. Áno. Hej, aby ste chápali. Chápu. OK. Ale na konci 10. kola je doženeš. Ako, to je plán. Ak nedostanem kolo. Ale Peťo, jsi tam? Jo. Mluvíš? Ale fungují ty tlačítka teda? Ale na závodě fungují ty tlačítka nebo nefungují? Myslím, že ne. Ani power tap, nic. No to nezmáčknu, kourák můžeš zmáčknout. Zatáčení nefunguje. A to mě nevadí, zatáčení, tyjo, mě stačí. Jestli funguje. No jde. Zkoušel jsi to, no tak vidíš to, to je důležité. A dozadu se můžeš taky podívat, viď? To se počkám. Zkoušel jsem jenom ten power-up. No, máš tam tu šipku, dozadu se můžeš podívat ještě. To půjde, ale nepůjdu vám zatáčaně. A to mě nezajímá vůbec. Jde o to, abych to musel tady hledat na počítači. No, je těžký. Pane si pojeď, Andře. Zdenku. Je tam kňučí. Já se svezla s těma před náma a už nechci. No. Ježišmarja, vidíš mi to školit. Vidím, že jazdíš takticky. Jezdí dobře, první nebo smrt. Pojďme, chyťme těch troch aspoň. Milan na špici, tralalala. Rychlo to odfoťte. Pretrháš aj nás. Pojďte, doženeme Milana. A potom a dropnete. A kdo jde ty tři a ujedeme mu. Vrátí je k nám. Ty už nedojedeme. Pravý přetěkář. Jste mi vyplnula električina. Něco zapínala zase. Ale jsem se, nejde elektřina. Už jde, no já jsem v prdeli. Ajajajaj. A pak máme to fondo. Co to říká? Pěkný vysílačku.
Sprinty za 13. No, tak přesně na tu dobu, co se mi to vyplo, tak jsem zaustal o půl minuty. A mi se to nějak setrvačně jede. Nevím. Tři čtvrtě kole. Bude rychlý závod v úterý. Na 20 minut. Ano, ano. Kašičko si mám dát do kopce? Z kopce ideálně. A to vodnu do kopce. Vyvolal jsem to poslal, jsem si hrál moc brzo. Ne, to akorát. To vydrží dlouho. Tak jdu, Karle, za tebou. Kdo? Zdeněk, ty procu černej. Big black dog. Který ty má stejnou dýmku, ne? Začínej šlapat, Peťo. Pojďme, chyťme jich. Dobrý. To mi určitě způsobil ten sauce. Ale hovno. Pane, no to by se mi hle nestal, aby se to vyploukne. Ty vyplnul elektriku doma, jo? Já nevím, no, ale tak kdyby všechno zhaslo, ale... Vlastně akorát... No, určitě vypnul počítači, tele, tak to musela být elektrika. Větrák nemám dneska. Poďte. Iba tempo, poďte. Pečko, za Milanem. Spát. Nie, len trošička sa natiahnite. Čo to udelať? Okej. Takhle nebo jak já nebo co? Já to stejně asi moc neobhodím. Poďte, stiahujeme ich. 10 sekúnd. Jak tepou? Jak tepou? Jsou háj, že jo? Řekni. Co? Že jsou háj, určitě. Že určitě.
Karle, ty nejdeš moc na pohodu. Já mám taky intervaly, 4 minutový třeba. Oho, no, ty myslím, že jim parča. To já mám 25 minutový intervaly. A jenom, 3-1 asi. Takže 300. Jak ty to můžeš mluvit? Co nechápu? Nemůžu. Jenom výkřiky. Tak nějak. 8 sekund. Užívajte aj power upy pri tom chase. Dělám, teď. Však máte niekto aero a ideme rovinu, tak ideálne na chvíľu na špicu a využiť to aero. Aj to ich máme. No, to pro sprintery to bude těžký, těžký. Bude, bude. Tak jsem jezdil. Tak jsem jezdil. Preto jsem hovoril, že netreba jít na 100% každý sprint. Maximálně 80%. Čiže keď někdo vie, že má 1000 W sprint za 10 sekund, tak půjde max 800. Aj keď to bude cítit jinak. To už. To nebude o tom, že kdo bude mať najrychlejší alebo najväčší sprint. To bude o tom, kdo tých sprintov dokáže dať viac. Sice slabších, ale viac. Tam jde o to, když nebudeš první desíce, tak můžeš sprintovat stejně, jak ti to je na hovno. Jako. Jasné. O tom to je celý pak. Pak můžeš jenom zkoušet třeba průjezdy. Ale to už nebude asi tak rychlý, když nebudeš balíku. Když jsem zkusil sám jeden, a mám ho za 13 teda, no. Pravím, FTSka budu v prvom kole. Ale víš, jak to je, když můžeš mít víc, jako, viď? Ano, ale nebudeš mít prostě energiu na to, aby si dal další. No pak musíš šetřit.
když už to ti pak nepojedeš. To nebudeš mít 100% šprint po druhém kole. A když budeš mít aero power up, tak to nedáš. To, no, dobré, dáš, ale si skončil. Na poslede. Ale už se mi to párkrát povedlo. Tam nebude vůbec možnost odpočinout v tomhle závodě, to je tak krátký, to je 20 minut. Ano, ano. Vlastně. Tam je kopec. A to chápu. Jindy se dá narvat sprint, pak se volnilo o pár minut a zase. No, protože když s těma nepojedeš, tak ti ujedou, no. To říkám furt, stejně musíš jít skoro já na vím, max. Ale víš jak to je, když ti ujedou, tak určitě za tebou bude nějaká skupina, který se chytneš, tam můžeš v uvozovkách šetřit a pak to třeba s ní napálit nějak, no. Já vím, že to nebude nikdy 100%. Ale už ti nic jiného nezbyde, vole. No, zkus mi ten průjezd, no. Buď se s nima jenom prostě svezeš do cíle a vyzkoušíš. To je právě určit, co je lepší, no. Samozřejmě, když pojedeš 60. no, ti to je už jedno. A když pojedeš ve skupině s 15, no, tak to už je zajímavý sprintovat. Ty naši hubený musí pak hlídat, že jo, limity. Ještě ke všem. Jo. No a nebo se můžeme urvat oba dva týmy, třeba v C-čku, jet si pomaličku svoje vzadu a každý kolo se pokusit v LTS-ku. Já vím, a přijdete o strašně bodu v cíli, hele. To je ozvládný, když jste první a druhý, to je blbost. To je blbost. Vy potřebujete sbírat... Vy máte sbírat furt každý kolo. Přesně, vy máte na to sbírat body v cíli. Ty průjezdy dělají jenom nějaký procento jenom. Větší procento. A zase víš, že nabereš všechny. Jo, tak ten cečku, ty Švedov jako hodně Švedov. Tam to bude o tom, konstantně bodovat. Asi jo. Prvé kolo bude o tom sa pokúsiť o FTS hneď zo začiatku, byť také 10. koleso, zrýchľovať cez balík a na konci iba zvýšiť rýchlosť, aby tam zhruba ten segment bol čo najlepší. Potom hneď regenerácia, netočiť do pedálov, iba hakovať, pokúsiť sa zároveň o FTS na kopčeku a dúfať, že bude mať pierko. Odvtedy sa sústrediť iba na first across the line a ideálne byť v top 10. Přesne, když nebude v první desíce, vole, no, tak... To je jedno, kľudne... O strašne bodu si přijde, no. Áno. A s tým, že čo najviac šetri, nebyť ani raz na špici. Keď som koukal, ty průjezdy dělají nejakej třeba 8%, ale ty pořadí nahoře, to je pomalu 27%, 27%, každý. Jo. I s cílem, samozřejmě. Aha. Takže nejlepší je bodovat nahoře umístění. Prostě bohužel. I průjezdy dělají fakt málo. Hlavně s takovým týmem, že jo? Právě. Dej, podívej, jak většina z těch celček jde hezky, že jo? Hellar, Hickel, Langer, Hájek. Ahoj. Jdou krásně. Milan jim sotva stačí. Jo, Milan dělá překlad do polštiny teďka. Proto jede sama. Tam se spíš bojím fakt o ty jejich limity, protože jak jedou dneska kluci. Ne, to je dobré. Nebo vlastně i 5-6, jo, bude stačit? První kolo je 4 vapy na kilo bylo. Teď už to je 3, průměr. Celého závodu. Ten první limit asi nehrozí, protože tam to nebude nikdy tak dlouhý, jo, ta intenzita 5 minut. To je spíš kratší, pak se zvolní zase znova. Těch 20 minut.
Musíš ten závod vedět tak rychle, aby to nemělo 20 minut dohromady. To právě mají dobře směřený, že to vždycky dáš. Pojedeš 19 a půl, ne, tak tě to může teď vždycky skončit. Nečekaj na 20. Pane, to umíš počítat z pracího úseku. No, to máš ty 5 minutovky. Jsem pochopila. Umí to i kratší, je to 5 až 20, nebo 3 až 20. O. Že stačí třeba 12 minut a stejně to přešvihneš. Ale ne 20 minutovku, ale 5 minutovku. Nebo tu 6 minutovku. Takže třeba 10 minut jako nějaký bomby, to nehraje roli, to nevadí. Hraje to roli. Když tí 10. Ale ne, já si říkám 4 a 6, jo. Ale ne na 20 minutový ten pík, to ti blik nedá. To ti dá na ten kratší pík. A ten se měří 6 až, myslím, že 6 až 5 až 6 minut. Už tam prostě, ale to víš, jak to nedáš, 5-1, není strach. My ne, že ale třeba Cčka do B, to můžou dát. No, tak si to musí hlídat. Od toho jsou právě tady ty závody, aby se to krásně rozstřídilo. Aby se přesně rovnou. Přesně. A ten program, to SOS, nebo jak se to jmenuje, tak to vám to ukazuje, ne? Tady ten údaj. Takže přibližně, o tom máte přibližně. Přibližně. Tam jde o to, že si ti to ukáže, když to projedeš, víš? A měj bože, mě pozdě. A hlídat to nějak jinak, třeba průměrama na Garminu nebo tak, to asi no, není jasně. Nečistný, že? Je to stejné. Těžko si to hlídá prostě. Tak máš dáno a tak 2 vaty na kilo celkové a díváš se na čas. Ale já při 5-1 na čas určitě nebudu koukat 5 minut. Jsem rád, že žiju. A to nikdy neudělám teda. Takže já jsem úplně v pohodě. Robert, ale potáhni. Mně dojde jako Milanoj. Tak první dvě kola jsem se chtěl vždycky poblajit. Toto má nechutné. Třetí kází jeli jako prase. Čekal jsem na to pověstné šestičko. Jedlo mi to tam borovičku do horčičaka. No proč mi to nedává do dávku celou dobu? A co teď jen? Jeden za druhým. Dobrý tempo už, ne? Jo. To je dobrý. Taková ta finta s tím přerušovaným šlapáním, to funguje jenom, když úplně přestaneš šlapat, ne? Tam nesmíš zvolnit, úplně přestan. Oni to chvíli drží pár vteřin ty vaty. To funguje, keď máš prijebaný wattmeter. Ale to podle mě, to byla taktika běžná, když jezdili tři. Ono se to nesmí už. Nesmí, no ale oni tak byli třeba celý závod, že jo? To jenom nahoru. Já vím, teď už to takhle detekujou. A vyhoděj tě. No ne, že bych to plánoval, to je opruz, vidíte, takhle jezdit, ale... No, někdy v průběhu závodu si to vyplatí, no. Je třeba, když se to může pomoct, když to jednou uděláš. Když to narveš, pak svěsíš na pár vteřin a znova jedeš. To můžeš udělat. Ten výkon. Problém nebude.
Pardon. Tam si Peťo zmizel. Jsem se zapovídal. Jako tady jezdí kolem mě. Co toho? Nevím, co se stalo, kde jste? Ten který nedá. No, nejvyšší nouzy pojedu. Jakubi, už jste v poslednom kole? Ahoj. Hotová? Dobré. To bylo na Petra, že mě urval hajzle, ty vole. Pěkný. Skoro. A ještě mě asi urve, ale... O ty malý kluci. Tam se jedná o jiného Petra než o mě, aby jenom jste si to ne... Ne, já ho vidím. Já ho tady vidím před sebou. Někoho já urval na čele. Škodňáka. No nějaký, ale lepočkej teda, to je asi 65 kilo, nebo hrozně málo. Jsem se dneska zvážil 84,5, ale ty, tak dobrej. To teď radši nevážím na podzim. Zůlu. No to jde nahoru, protože jak člověk jezdil třikrát týdnu 100 kilometrů venku a jedu třikrát hodinu vevnitř, a jim zhruba stejně. To je ty husičky. Já jsem začal čerpat dodávku, tak jsem se háknul za tebe. Dodávku jedině, když je někdo před tebou. Já ji čerpala jenom na ten vzduch přede mnou. Jo, jsi zdoufala, že tě předjedu. U tebou je vždycky někdo, ne? Ale moc daleko. Já jsem koukala na batej. To na půl kilometru nefunguje. Jak dlouho to funguje? To nevím. Nemám do 10 metrů. Určitě ne na půl kiláku. Určitě? Máš to 100%. Ne, to nemám. Co to je 100 metrů, viď? Já teda myslím, že to funguje, když seš za někým těsně. Já nevím. Já si myslela, že to je jako, když se představila dodávka. No, taky právě myslím, že by to, kdyby to mělo fungovat vždycky, jako. No. No to jo, by jednou mi radím psal v nějakým závodě, že ztratil, že za dodávku a toho jako dotáhl, že mu to dotáhlo tu mezeru. No to je jasný, no, ale mělo by to fungovat, když jdeš sám teoreticky, tak máš jakoby draft pěčí. Nemáš. Nevím, to by řekl někdo, kdo používá omáčku, ale já si myslím, že ne. Že to jenom zvyšuje draft těch, pod těch, co jsou před tebou. Správně. Ale nevytváří to novej. Si taky myslím, že musíš jet za někým. By ti to bylo k něčemu. No, musíme to proštudovat. Tak to nevím, jako kdyby předpůjelo auto. Ne. Když běž na špici, před tebou nikdo, jak to nefunguje, jo?
Počkej, funguje, je to k ničemu. Počkej. Funguje, počkej. Ale neseje to. No tak... Ale zrychlí to. Nezrychlí, je to úplně hovno, ale smáčnout to můžeš. No to jo, to je... Jako tlačítko funguje, no. No, tak to je hovno, placebo. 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 Jak to takže... funguje? Funguje to dobře, ale neseje to. Takže to prostě... Všetkýho skvěle je docela problém. Takže to prostě používat v zadové skupině. Hotovo. To ty, co to, že ho mají, tak se hned balíku. Lidi někam dozadu, aby to využili. A nebo bacha, jako třeba na sprintu, slipstream, úplně ideální. No jo, když máš před sebou 10 lidí a 400 metrů do cíle. No jasně no, musíš za někým jet. Když máš před sebou hada a pár set metrů do cíle, ideální to tam bouknout. Ono navíc to vydrží strašně dlouho. No jo, chápu. Tak co? Jdu někde kondo. Ne, jeci. Ať to tam pouknu, když se vyvolí rojení. Jo, Landero, kde jsi? Myslíš, že lepší.